Do Petrovické sportovní haly se v sobotu 4. března sjeli mladí stolní tenisté, aby si v krajském bodovacím turnaji mládeže poměřili své síly. Tak určitě je to tady premiéra v Petrovicích, je to krajský bodovací turnaj mládeže, kde se nám sjelo stovka hráčů z celého Moravskoslezského kraje, takže věříme, že ocení tady to prostředí, které je tady nádherné v Petrovicích a doufáme, že to není poslední turnaj. Celkově se ve 22 týmech představilo 93 sportovců. Turnaj je určen samozřejmě registrovaným hráčům, ale i neregistrovaným hráčům, kteří mají možnost se také zúčastnit. Samozřejmě, že pro ně je to určitý handicap, protože tady ta úroveň už je poměrně vysoká. Ale jinak je to určeno všem, ale samozřejmě ti hráči, kteří to sledují, tak ví o tom, že krajské bodovací turnaje se konají 8krát vlastně v sezóně a snaží se jich maximálně zúčastňovat z toho důvodu, aby získali co nejvíce bodů a samozřejmě co nejvíce herních zkušeností. A ještě musím tedy zmínit, že když jsme tady v Petrovicích, tak i místní hráč tady, který působí na zvodě, Ondra Martinovský, je velký talent, takže jsme rádi, že tady v podstatě na domácí půdě, kdy on bydlí tady na 300 metrů od haly, takže dneska se tady taky představuje v kategorii nejmladšího žactva a to si myslím, že je mimořádný talent z hlediska Karviné, takže a tím, že je z Petrovic, tak doufáme, že se k němu přidají i další noví hráči. Turnaj se koná i za podpory obce Petrovice u Karviné a řady dalších sponzorů. Tak samozřejmě hodně se na tom podílí obec Petrovice, které bychom chtěli poděkovat panu starostovi Lebědzíkovi, protože jeho přístup k tomu turnaji byl jako velice pozitivní a určitě i firma Mobilka, s kterou vlastně jsme navštívili základní školy tady v Petrovicích a dětem jsme rozdávali vlastně propagační materiály o stolním tenise, takže věříme, že se nám stolní tenis dostane více do podvědomí tady v Petrovicích i v okolí. V průběhu sobotního dne bylo na 16 stolech odehráno na 600 zápasů a nebyla nouze i o dramatické a napínavé okamžiky. Prvenství v nejprestižnější A divizi nakonec získal Adam Štalzer z KST Ostrava, který po vyrovnaném zápase nakonec porazil opavského Adama Vytázka 3-2 na sety. Soupeři byli dneska moc těžký, hlavně finálový, ten byl asi nejtěžší dneska. A pak ten jeden, který jsem prohrál, to jsem prohrál taky 3-2, takže jsem spokojen moc. A tak jsem spokojený, protože poslední dva zápasy se mi nevyvedly, poslední dva turnaje, tak to, s tím druhým místem jsem spokojený. A že Adam měl narosky, tak dobře, že vyhrál. Poslední z turnajů této soutěže se bude hrát 1. dubna v Havířově, kde se určí celkové pořadí v Moravskoslezském kraji od kategorie nejmladšího žactva až po kategorii dorostu. Z Petrovic u Karviné, Eva Ilková.